Jsme v Mariánském údolí hnedka u Muchovy boudy. No a pouhých pár stovek metrů odsad je chata na prodej. Pokud hledáte klidné místo uprostřed lesa, tak tahle nabídka bude přímo pro vás. Pokud se vám tato chalupa líbí a myslíte si, že byste tady mohli trávit nejen víkendy, ozvěte se mi. Rád vám ji ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.